Poznáte přicházet svůj čas, říká duchovní učitel Nel. Duchovní bytosti v tuto dobu zkoušejí uvolnit takzvané astrální tělo, včetně všech funkcí, které má člověk ve svém vědomí. Uvolňování probíhá hodiny, dny nebo i měsíce předem. Člověk se zprvu domnívá, že má závratě, ale jsou to známky toho, že se jeho tělesná fáze nachyluje k závěru. Pokud si tyto příznaky uvědomí, měl by usilovat o to, aby všechny své náležitosti dal do pořádku. Toto je prozíravá milost. Někdo v této době může slyšet hlasy, které předtím neslýchal. Jiný vidí to, co předtím neregistroval. Někdy přichází blažený stav, kdy člověk spatří pod sebou ležet své tělo a pozoruje ho. Může se stát, že hovoří se svým duchovním průvodcem a on mu dává pokyny. Z této události nemusíte mít žádný strach. Nacházíte se pod ochranou, dohledem a jste opatrováni. Duchovní svět Boží je schopen pomáhat způsobem, který je pro člověka nejlepší, zcela se přizpůsobí konkrétnímu člověku. Dýchejte klidně dál, než závrať pomine, až vhledy do duchovních sfér nebo na duchovního průvodce úplně zmizí. Věřte mi, pokračuje opět učitel Nel, člověk bude v tomto stavu klidný a šťastný. Duchovní bytosti pak mohou nechat člověka své tělo ze zhora pozorovat duchovním vědomím. Může vidět stříbrnou šňůru, stejně jako oděv, který později obleče. To všechno proto, aby mohl být následně bez námahy vyveden ze sféry pozemské do duchovní. Tak je to všechno realistické. Mohou se vám také ukázat obrazy dříve odešlých pozemských příbuzných. Můžete je vidět v mlhavé podobě a může vám být s nimi umožněn kontakt. V takovém případě dostali instrukci působit na vás uklidňujícím dojmem a říkat: neměj strach, také my to prožili, pomůžeme ti. Pak nastává okamžik, kdy tyto přípravy pronikají do vědomí. Neupínejte se ke svému tělu, radí Nel. Prosím, nepociťujte žádnou obavu, protože uvolňování jemnohmotných těl nebolí. V dalším okamžiku je člověk už jen šťastný, volný a vznáší se. Duchovní bytosti ho berou do svého středu. Mnohým jsou ještě v letu oblékány šaty chránícího před hustotou pozemské sféry. A pak se již ocitá v oblasti, kterou si svým pozemským životem zasloužil. Proto odžívejte pozemský život tak, aby potom váš stav byl blažený.
Člověk obývající nad zemí, zvaný Malý Robert, vám nyní řekne, jak on prožíval opuštění země. Tělesná slabost mě upoutala na lůžko. Po celou dobu své nemoci, myslím, že to byly hodiny, jsem pozoroval kolem svého lůžka bílé zářící postavy. Vy byste je jmenovali andělé. Přišli, aby mi pomohli při uvolnění mého nesmrtelného astrálního těla z jeho obalu, těla fyzického. Dnes to vím a dovedu to vysvětlit, ale tehdy jsem si myslel, že mám halucinace vlivem podaných léků. Čím více se zvětšovalo píchání a pálení u srdce, tím jsem je viděl zřetelněji. Někdy 4, později až 6 zářících postav, zabývajících se mým tělem. Neměl jsem strach, cítil jsem jen určitou tíseň. Pak opět přišly okamžiky, kdy jsem vnímal přítomnost lékaře, starosty a mé věrné duše Anny, farské kuchařky. Po určité době přišly mnou vnímané světlé postavy pod vedením v pozadí stojící, zářící, vysoké bytosti zcela blízko. Bolesti zmizely. Vrátili se ale, když jsem byl opět schopen vnímat lidi kolem svého lůžka. Slyšel jsem, jak lékař říká, myslím, že došlo k infarktu. Krátce potom potvrdil moji fyzickou smrt. Ale já nebyl mrtvý. Byl jsem zcela jasně při vědomí a myslel jsem si s ním. Andělé byli zcela blízko a hovořili se mnou s láskou a přátelsky. Vše se odehrávalo v ovzduší jemné harmonie a vnitřního tepla. Slyšel jsem jejich slova, Roberte, vracíš se domů. Vedoucí anděl, který byl mým celoživotním duchovním průvodcem, mi podal pohár s červenou posilující tekutinou. Voněla po tymiánu, mátě peprné a horském hořčci. Zároveň mi dal sílu, takže jsem byl schopen vstát a vstoupit do malého vozu, který mě dopravil do zářící osvětlené haly. 3 mě provázející andělé se se mnou rozloučili, vedoucí anděl a jeho společník zůstali u mne. Unaven, pravděpodobně po vypitém elixíru, jsem usnul tvrdě a hluboce. Nevím, jak dlouho jsem spal. U mého lůžka stál jen vedoucí anděl. Měl radost z mého probuzení a osvěžení. Řekl mi, tvůj život na zemi byl dobrý a dělal si mi často radost. Sloužil si svým bližním a Bůh tě za tuto službu bohatě odmění. Jestliže souhlasíš, půjdeme nyní k bytostem vyšším, než jsem já. Potom se mě ještě zeptal, zda ho znám. Po celý život byl mým duchovním průvodcem, mým andělem strážným. Musel jsem přiznat, že ho neznám. Povstal jsem a s radostí si uvědomil, že všechna bolest a těžkosti mého těla zmizely. Duchovní průvodce mě vyzval, abych ho následoval. S nepopsatelnou harmonií, radostí a pocitem štěstí ve svém nitru jsem s ním odešel do menšího nedalekého prostoru, který byl rozdělen malými kabinami. Vkročili jsme do jedné z nich a v zápětí se mi zdálo, jako by přede mnou se rozářilo veliké zrcadlo. V něm jsem viděl probíhat můj celý život. Viděl jsem maminku, babičku, moje narození.
Spíše jsem tyto obrazy cítil, ale nedovedl jsem si to vysvětlit. Pomalu jsem si však uvědomil, že ze mě samotného vychází síla, která tyto obrazy promítá na ono zrcadlo. Moje dětství, nemoc, otcovo rozhodnutí, celý můj život se ke mně vracel. Tak procházelo celé životní panorama před mými zraky. Mnohdy v nadšené radosti a uspokojení, mnohdy v hlubokém smutku. Náhle se otevřely dveře, dvě vysoké, vznešené zářící postavy, ještě mnohem krásnější než můj duchovní průvodce, vstoupily dovnitř a ptali se, zda jsem ochoten se učit a poznávat chyby a omyly svého minulého života. Krátce a rozhodně jsem odpověděl ano. Na to mě vyzval ten nejvznešenější, abych je následoval. Nedá se říct, že bych s nimi šel, spíše bych řekl, že jsem se v jejich středu vznášel. Zastavili jsme se před místností označené jako seminář 4633. Nevěděl jsem, co tahle čísla znamenala. Zároveň jsem zjistil, že se změnilo moje oblečení, bylo zcela světlé barvy. Moji průvodci se rozloučili a zůstal jsem se svým duchovním průvodcem sám. Brzy mě obklopili obyvatelé sféry, v níž jsem se nalézal, a vysvětlili mi, že číslo 4633 je přípravnou učební oblastí pro všechny, kteří jsou ochotni pomáhat pozemšťanům. Vítali mě srdečně a těšili se z mého příchodu. Můj duchovní průvodce mi na moji prosbu vysvětlil smysl uvedených čísel. Čtyřka znamená čtvrtou astrální nadzemskou sféru nebo také čtvrtý atmosférický kruh. Šestka je její podsféra a 33 je číslo oddělení určeného všem, kteří chtějí pomáhat. Zároveň mi řekl, že tato sféra je pro mne důležitou školou pro poznání duchovní pravdy, protože křesťansko-katolické učení staví na určitých dogmatických faktech, které neodpovídají skutečné duchovní pravdě. Byl jsem srozuměn s cestou čistého poznání a duchovní průvodce mi vysvětlil, že je mým duchovním přítelem a bratrem, s jehož pomocí mohu vždy počítat. Radil mi, abych začal s poznáváním reinkarnační a vývojové nauky. Byl jsem zařazen do skupiny ostatních bratrů, kteří ke mně byli velmi pozorní a milí. Učil jsem se s nadšením a po krátké době byl připraven s mnoha dalšími plnit vyšší úkoly a stoupat ve svém vývoji. Ale darováno nám nebylo nic. Jen vlastním úsilím je možno dosáhnout duchovního vzestupu.